Kolik jste toho vypila? Nějakou vodku. Paní k***, provedeme orientačnou zkoušku. S tím, jak jsem vám říkal, uvidíme ten výsledek, jo? Tak se zhluboka nadechněte a po dobu zhruba 10 vteřin budete foukat do toho do trubičky, jo? Dobrý, stačí? 43, 49, to je špatný. Jako. To není pravda. No, to opravdu nejste schopná se o dítě bezpečně postarat. To opravdu ne. Takže buď to se o dítě postará otec, jo, přidáte nám telefonní kontakt, my to zprostředkujeme. A otec je v Brně? V Brně? My jsme v Brně, no, teďka.